Předtím, než oba dva výběry odehrají to, co vyhlížíme, myslím si, že je na čase připomenout jednoho muže, který nás před pár hodinami tragicky společně se svým bratrem Matthewem opustil. Byl to výjimečný hokejista, který šířil slávu a vášeň pro tento nádherný sport po celém světě. Byl to nejen výjimečný hokejista, ale také kamarád mnohých, kteří teď stojí před vámi v pražské O2 aréně. Odehrál víc než 760 zápasů v kanadsko-americké NHL. Ten poslední hokejový zápas odehrál paradoxně zde, v O2 aréně 23. května. Bohužel, vzhledem k tragickým okolnostem, to žádný další hokejový zápas nečeká. Dámy a pánové, prosím, uctěme nyní společně minutou ticha památku výjimečného chlapa a výjimečného hokejisty. Where you lay down, where you stay now, face